Jsme tým psychologů Armády České republiky a připravili jsme si pro vás cyklus videí, při jejichž tvorbě jsme vycházeli z našich zkušeností z práce s vojáky. I oni se v rámci výcviku musí učit zvládat limitní psychickou zátěž, aby byli schopni plnit i ty nejnáročnější úkoly. Při naší práci používáme praktické a funkční metody, z nichž některé vám zde představíme. Vybrali jsme ty, které zvládne aplikovat každý sám. Důležité je uvědomit si, že na každou situaci vždy reaguje společně naše tělo i psychika. Myšlenky, emoce, tělesné reakce a chování se vzájemně ovlivňují a mohou vás uvěznit v bludném kruhu. Za takovým bludným kruhem zpravidla bývají subjektivně nepříjemné podněty, kterým říkáme spouštěče, a které mohou být vnitřní či vnější. Mezi časté vnější spouštěče patří životně náročné situace jako partnerské, finanční či pracovní problémy, ale i zdánlivé malichernosti, které mohou být tou příslovečnou poslední kapkou. Vnitřními spouštěči mohou být různé nepříjemné tělesné stavy, jako bolesti břicha, pocit na omdlení, slabost v nohou či tlak na hrudi. Techniky, které vám představíme v následujících videích, lze úspěšně používat při různých obtížích. My se však budeme zabývat problematikou, kterou přináší stres.